Romeo a Julie. Autorem Romea a Julie je William Shakespeare. Narodil se roku 1564 a zemřel roku 1616. Narodil se ve Stratfordu nad Avonou v rodině rukavičkáře. Studoval na latinské škole, ale kvůli špatné finanční situaci se mu nedostalo vyššího vzdělání. Odešel do Londýna, kde hrál v různých divadelních společnostech. Následně se stal také spolumajitelem proslulého divadla The Globe. Ke konci života se vrátil do rodného města, kde zemřel. Napsal celkem 37 her. Většinu z nich přiložil do češtiny pan Sládek. Tohoto autora řadíme do renesance v evropské literatuře Humanismus v českých zemích. Williama Shakespearea řadíme do renesance, nebo také anglické renesance. Renesance vznikla ve 14. století v Itálii a rozvíjela se ve městech Janov, Benátky a Florencie, která bohatla díky námořnímu obchodu a roční velevýrobě. Znamenala znovu zrození antiky a snažila se o její nápodobu. Snaha naplno žít a vzdělávat se. Renesance se do Evropy dostává na přelomu 15. a 16. století. Humanismus. K renesanci patří také humanismus. Humanismus je myšlenkové vyjádření renesance. Kladl důraz na člověka, na vzdělání. Humanisté studovali antické autory, napodobovali řecké a římské vzory. Šíření humanistických myšlenek bylo podpořeno vynálezem knihtisku v polovině 15. století Janem Gutenbergem. Další díla Williama Shakespearea. Komedie. Mnoho povyku pro nic, komedie plná omylů, Kupec benátský, Zkrocení zlé ženy nebo Sen noci svatojánské. Tragédie Otelo, Hamlet, Macbeth, Král Lear. Historické hry Richard III, Jindřich IV, Jindřich VI. Další autoři. Giovanni Boccaccio s dílem Decameron. Autor François Villon, dílo Malý testament, Velký testament. Nebo Cervantes s dílem Důmyslný rytíř Don Quixote de la Mancha. Žánr a druh. Druh je drama, žánr tragédie. Téma a motiv. Témata. Nešťastný osud dvou mladých milenců. Láska až za hrob. Touha, nenávist. Zoufalost. Závist. Válčení mezi rody. Láska hory přenáší. A jiné. Motiv. Láska, souboj, smrt, nenávist, vražda, pomsta, sebevražda, jed, vdavky, přátelství, nepřátelství, polibek, starostlivost, pomoc, vzkaz, naděje, beznaděje, spřátelení rodů, vášeň, ples, masky, dýka. Čas a prostředí příběhu. Odehrává se v 16. století v Dánsku na hradě Elsinor, ve Veroně a Mantoně v Itálii. Typ vypravěče a vypravěčského způsobu. Dílo je drama, setkáváme se tedy zde s dialogy, monology a scenaristickými poznámkami. Charakteristika postav. Romeo je střeštěný mladík, který ovšem v sobě skrývá nejednu touhu a naději. Oplývá citem, empatií, porozumění a především neopětovanou láskou. Zamiluje se do Rosalindy. Ovšem později láska k Julii ho naprosto změní. Je schopen kvůli lásce se zříct i svého vlastního jména. Romeo je ovšem také plný romantiky. Julie je teprve 14-letá dívka, která se má provdat. Ne zrovna dobrovolně. Je to velmi milá, ušlechtilá, vzorná, ale mnohdy také vzporná svým rodičům. V velké míře svým rodičům odporuje a když si něco zamane, jde si za tím. Nebojí se riskovat, i když v sázce může být její život. Pro lásku, stejně jako Romeo, je schopna udělat prakticky cokoliv.
I včetně toho, že na krátký čas sama sebe usmrtí. Je ovšem také místy naivní a v lásce neskušená. I když je v lásce neskušená, velmi dobře ví, co chce. Mercutio je Romeův přítel, rytířský zastánce, ale také ironický posměváček. Další postava Tybal je Julin bratranec. Vznětlivý, temperamentní bratr vavřinec. Pomáhá oběma milencům a věří, že jejich sňatek by mohl usmířit znepřátelné rody. V jejich lásce oba dva hrdiny podporuje a pomáhá jim. Pán a paní Capuletovi jsou rodiče Julie. Jako lidi jsou ovšem pokrytečtí. Nejprve se tváří, že pro Julii chtějí to nejlepší, ale není tomu tak. Poté, co se odmítne provdat za Parise, ukážou se jako krutí, nemilosrdní a sobečtí. Paris je Julin nápadník, kterého si má vzít. To kavalír a gentleman. Chuva. Je prostá žena, která znázorňuje postavu z chudších poměrů, přesto však dokáže mezi panstvem chodit. Někdy se stává postavu humornou až fraškovitou. Napomáhá tajnému sňatku milenců. Je velmi přívětivá, milá, hodná, nápomocná a zkušená životem. Julie svým způsobem je pro ní jako její vlastní dcera. Vedlejší postavy. Lékárník, panoši, bratr Jan, Benvolio. Kompozice díla. Dílo je psáno chronologicky. Obsahuje prolog a 5 dějství. V prvním dějství dochází k seznámení Romea a Julie, ve druhém se naskýtá svatba, ve třetím je Tybalt usmrcen, ve čtvrtém zpráva, která měla být doručena Romeovi, doručena nebyla, pátá smrt Parisa, Romea a Julie, šesté dějství usmíření Montéku a Capuletu. Jazyk díla. Dílo je psáno blank versem. Je to nerýmovaný jambický verš. Nacházíme zde dialogy, monology, věty jednoduché, souvětí, zvolávací, lidové obraty, komické prvky, častá mluva v poezii, spisovné, hovorové a nespisovné výrazy. Dále také poetizmy, metafory, personifikace, synekdocha, archaizmy, antitéze nebo řečnické otázky.